Svět se zbláznil? Zbláznil se stano svět? No tak asi je otázka, z které strany se na to díváme. Pokud se na to budeme dívat z pohledu nějakých zvyklostí a pohledu, na které jsme zvyklí, tak asi ano. Pokud to budeme brát, že svět je neustále v pohybu, tak vlastně se nezbláznil, protože je to pohyb. Je to ale tu nějaký vzkaz, tenhle ten slogan, používáš nějakou dobu, není to ve slovenu ke covidový době, máš už nějakou delší dobu, tak nám řekni, jak jsi přišel mnoho let, co tím vlastně jako komentuješ, jak se stavíš, na co se vlastně díváš, co tím ty hodnotíš? No to hlavně, ono to hlavně doznalo úplně zásadní změny, protože my jsme to používali v situacích, kdy byla nějaká diskrétní situace, která byla taková zvláštní, kdy se dalo říct, že svět se zbláznil. Začalo to, pamatuju si, když tady přišel do kanceláře Dejan Steinberger, kreativní ředitel tehda Euro ARCG, a přišel s těma nápadama a říkal, já, tak to má nápad, to prostě je dobrý, takže bylo to o tom, že někde si pamatuju ty první motivy, to vlastně byly třeba svatba v rouškách. A úplně najednou je to tady zas. Jo. No, tehdy z Asie, kde vlastně byl nějaký SARS a podobně a ti snoubenci se... To je kolik let zpátky třeba? Já už si to nepamatuju přesně, ale může to být, bylo to asi 2-4, nebo já nevím přesně, pak musel bych se podívat. Ale je to hodně roku. No a takže tam ten zásadní rozdíl je v tom, že tehdy to byly diskrétní záležitosti, jako jednotlivosti. A tehdy nás bavilo na ně posvítit nějakým takovým reflektorem, nějakým způsobem to vizualizovat. My jsme to používali na billboardech, takže vlastně vždycky bylo potřeba najít takovou tu zkratku. A udělat si z toho de facto legraci. To jsme dělali. Byla to legrace? No, bylo to zase vždycky tak jako působilo spíš vážně, že vlastně no, komentuješ to jako úlu vážnějšího než ono. Já vždycky říkám, že pokud reklama, pokud to vůbec budeme nazývat reklamou, má mít koule, pokud má fungovat, tak to nemůže být jenom vymyšleno někde v nějakém studiu, v nějakém ateliéru nebo v nějaké reklamní agentuře. A toho jsou plné televize. A nebo se to dělá, ale ten tvůj podnikání, podnikatelská cesta, možná, že se k tomu dostaneme na začátek 90. je jako vlastně rodinný pivovar Bernard, že jo, to je taky pojem, vznikl a jaká byla ta cesta, asi o tom nechceme mluvit do detailu, ale možná, že se k tomu dostaneme, ale je to pro tebe, já jsem získal dojem, že celá ta cesta tím životem je hodně osobní. A i tohleto heslo a tenhle úhel pohledu je osobní. Podnikání, rodinný pivovar, to pivo se jmenuje po tobě. Prostě je to hodně propojené svojí osobnostní, co děláš. No to ani být jinak nemůže. Protože každý máme svoji cestu a každý jsme originál. A tohle je moje cesta. No, takže to musí být osobní. Jinak bych to bylo... když by to bylo neosobní, tak to nemůže fungovat. A to jsem chtěl vlastně to říct s tou reklamou. Protože pokud to má být funkční, pokud na to lidi mají slyšet, pokud s tím mají rezonovat, a třeba to i odmítat, protože většinou to není tak, že by všichni jásali. Způsobuje to třeba i kontroverze, ale to není dáno tím sdělením, to je dáno těma lidma. Ale stejně na začátku... Ještě promiň, já bych to jenom chtěl dopovědět. Já chci říct, to sdělení je v tom, že pokud to má fungovat, tak to musí vyjadřovat to, co cítíme. Pokud to tam není, tak je to jenom jako. A to nefunguje. Takže tehdy to fungovalo jinak. Tehdy jsme si jakože dělali legraci. Ty máš pravdu v tom, že to byly často i vážná téma. Byla to i vážná témata. Takže ono to bylo taková trošku satira, legrace, i vážné sdělení. Nedělalo mi problém si udělat legraci sám ze sebe. To asi si zaregistroval párkrát. No a
ten poslední spot, ten doznal úplně zásadní změny. Možná nevím, jestli k tomu... Ten film je takový... Ten minutu a půl trvající spot, vlastně, kde jsme změnili v tom sloganu jedno písmeno. Najednou to není svět se zbláznil, držte se, ale držme se. A to sdělení je úplně o něčem jiným. Podpořme se, obejměme se, projevme si lidskost. A to, že s tím Jirka Mádl přišel, tak to prostě jsme okamžitě věděli, že to chceme dělat. Okamžitě tam byla rezonance, ale je to úplně jinde, než to bylo celé ty roky. Vlastně i ten film je zakódovaná taková ta metafora, že jo? Není to prvoplánový. Ten film v sobě, se na něj musíš podívat a musíš přemýšlet nad tím, co ti chce říct ten film. Možná ani nepřemýšlet. Možná vypnout hlavu. Nechat to na sebe působit. Ale to je právě to podprahový, jako ve smyslu předání nějakého poselství a to se mi na tom líbí, protože to už překračuje hranice běžné reklamy. Nebo propojení brandu, obchodního brandu a značky. Vadíme, když on s tím přišel a ukázal to našemu marketérovi Tomášovi Liptákovi, když jsme to viděli spolu poprvé, tak jsme okamžitě viděli, že to chceme dělat. Mě samozřejmě začali hlavou hned běžet takové myšlenky, to je hrozně dlouhý, jak to zaplatíme, protože to nezaplatíš v těch televizích. Kor dneska při lockdownu, který trvá půl roku a my jsme samozřejmě přišli o spoustu peněz, o spoustu keše. A to neznamená, že my jsme velmi zdravá firma, ale prostě ty peníze tím mizí, protože my jsme přišli o ten prodej, který nám dělá zisk, to znamená do restaurací. A vlastně, a kor v našem případě, náš poměr prodeje do restaurací byl přes 60%. Takže mnohem, mnohem víc, než je tržní průměr. Takže na nás to dopadlo ještě mnohem víc. Ale i když tam ty myšlenky začaly běžet, jak to zaplatíme v těch televizích a vůbec jak to prodat do médií, tak jsem věděl, že to chceme dělat. A skutečně, ty jsi to naťukl. Já jsem tam od začátku cítil, že mnohem víc než reklama je to léčení nemocné společnosti. To je to, o čeho jsi začal. Jestli se ten svět skutečně zbláznil. On se nezbláznil, protože je to pořád v pohybu. Život je pohyb. Jakmile přestane pohyb, tak je smrt. A vlastně my nemůžeme být překvapení, že ten pohyb nejde vždycky podle našich představ. Ale je tady, jak já to vnímám, ta společnost především na západě dneska je nemocná. Ona už dlouho, příliš dlouho trvá ten blahobyt. A vlastně ta společnost se ztratila, ona ztratila ty své kořeny, ty svoje základy. Tam už dneska neplatí, že aby si mohl vydělat peníze, nebo abys mohl mít peníze, že si je musíš poctivě vydělat. Dneska už je tam nárokovost a tak dále. A to už je, to bychom se bavili, a můžeme se o tom bavit, proč ne, ale to už jsou úplně jiná témata. Zkrátka ta společnost je nemocná. Vidíš to na těch projevech. Rasismus na ruby a podobně a všechny tyhle genderové nesmysly a prostě milion blbostí. A já, když jsem to viděl, těch pět jednoduchých lidských příběhů, tak první, co jsem cítil, tohle je léčivé. A teprve až někde zatím je reklamní efekt. A on je tam velmi silný, jako to si nemusíme povídat. To vlastně, jako hodně lidí říká, to vlastně ani není reklama. On tam ten reklamní efekt je, ale ten první a ten hlavní důvod, proč jsme s tím šli ven, je to, že cítím, že to léčí. A ty reakce, které nám chodí, a jako tolik reakcí jsem v životě nedostal. Nebo ne já, ale vůbec jako pivovar, jako lidi kolem Jirka Mádl a produkce. A musím říct, že jako ty reakce jsou překrásné. A ty lidi, když ti píšou,
tak vyjadřujou co? Vyjadřujou, velmi často vyjadřujou vděk. Úplně jako, já bych ti mohl přečíst ty maily, ty SMSky. To je, tam je vděk, tam je dojetí, tam jsou díky. Kolikrát tam ti lidi říkají, jak rád bych třeba objal svoji mámu, ale už tady s náma není. Na podzim třeba umřel. Co se stane? Řekni mi, co se stane, co se s náma stane po té, co jsme nuceni vlastně do eliminace toho sociálního kontaktu, vlastně už do podvědomí se ti ukládá, že být si s někým blízko není dobře, protože to je riskantní pro tebe, pro toho druhého. A vlastně už to začíná u těch dětí, které byly drženy hodně dlouho doma, víš, že to je velký téma. Nechci o tom detailu mluvit, protože teď to točíme v době, kdy jsme toho plní, a děti se vrací do školy, teď se musí testovat, že teď vidíš ty malinký děti, jak si strkají ty tyčky do těch nosánků. No, je to strašně zvláštní doba, ale řekni mi, co ta doba, kterou teď žijeme, jak se to odrazí na nás a na těch dětech, ale i na nás. Mám-li být upřímný, tak řeknu, nevím. Protože, a to platí obecně, my nevíme, co bude zítra. Samozřejmě, že můžeme z hlavy dedukovat, můžeme říkat spousty pohledů, co to přinese, ta izolace, ten distanc sociální a to, že jsme se nemohli potkávat. Ale já fakt nevím. Bude to mít určitě dopady. Ale jaké? Se uvidí. Já tam cítím mnoho rovin, ono je to v té rovině lidské, na kterou se vlastně ptáš. A pak jsou to roviny ekonomické, roviny finanční, roviny, já nevím, lidské osudy. Jo. Těžko, tady ta otázka je skutečně, mohl bych ti tady povídat nějaké pocity, nějaké pohledy, ale to by mi možná přišlo, že bych fakt mluvil z hlavy, ale když mám být naprosto otevřený a upřímný, tak řeknu nevím. Stando, pojďme teď k tématu COVID, podnikání, finance, ekonomika. Kromě toho, že žijeme ve svých vlastních duších vztazích, v nadějích i v nějakých vítězstvích a prohrách, tak ještě to má nějaký ekonomický a materiální rámec. Pojďme teď se bavit tady o tom, jak se daří pivovaru Berna v téhle době. No, tak už jsem to trošku načal. My jsme přišli o spousty prodeje díky lockdownu a tím pádem vlastně dá se říct, že tuhle dobu jako každý přežívám. Přišli jsme o spousty keše, spousty finančních peněz jako takových. Na druhé straně jsme velmi zdravá firma, takže jako jde to o tom, aby skutečně se to začalo trošku uvolňovat a věřím tomu, že to bude dobře. Ale to období je náročné, protože je to náročné pro hospodské, je to náročné pro majitele restaurací, je to náročné pro velkou obchody, které s pivem obchodují, je to náročné pro pivovary samozřejmě. A je to náročné pro všechny živnostníky a podobně, protože ta doba je náročná. Kdo přežije tuto dobu? Já jsem přesvědčen, že přežijou ti, kteří se z toho s prominutím neposerou. Protože, a to platilo vždycky. Přežijou lidi a přežijou firmy, které budou hledat řešení a nebudou hledat, kdo za to může. Vždycky tam je tam ty dva póly, buď být tvůrce, anebo oběť. A vždycky to platilo. Já tvrdím, a to tvrdím už léta, že není rozhodující, kde seš, jestli jsi úplně dole, anebo úplně nahoře. Ale rozhodující je vždycky trend. Ty můžeš být úplně dole. A když půjdeš nahoru, tak dojdeš úplně nahoru. Dobře. A naopak. Dobře, a teď mi, kromě toho, že k tomu musíš mít nějakou vůli, aby si neustále, když padneš, aby se to bude bavit, nebo chuť. Ale musíš mít v sobě tu kreativitu, musíš mít ten nápad, musíš mít vlastně tu invenci. A nebo lidi. A to bylo lidi. Rozumíš, protože to je ještě, nemůže mít každý kreativitu, nemůže být každý zase skvělý správce. Je potřeba dát dohromady synergické lidi, kteří se budou doplňovat. A co je nezbytné, aby mezi těma lidma byla skvělá atmosféra. Protože jakmile můžeš mít
tým nejlepšího odborníků, ale pokud ti lidi se nezhodnou lidsky a nebude tam fungovat ta lidská chemie, tak to nebude stát za nic. To jsme viděli na mnoha sportovních klubech a podobně. A naopak, nemusí to být úplně ty největší hvězdy, ale když potáhnou za jeden pro vás, tak se to daří. Teď mi řekni, my ten rozhovor děláme pro Českou manažerskou asociaci, kde jsou manažeři, jsou tam ti, kteří vstoupili vlastně do těch pozic a chtějí být lepší, jsou tam podnikatelé a manažeři, kteří už mají kariéru třeba za sebou. Ty se cítíš sám nejvíc čím? Podnikatelem, manažerem, člověkem, který dokáže se nad lidí nebo dostává nápady? Co je vlastně, a když to převedu obecně, co je vlastně dobrý profil manažera, dobrého manažera? Jaký člověk má být dobrý manažer? Co je k tomu zapotřebí? Je hodně těžká. Já budu mluvit o sobě. Já si myslím, že jedna z mých nejsilnějších stránek je, že jsem schopný lidi spojovat. Uh-huh. To je to, co jsme říkali před chvilkou. On s ním přišel syn před lety a my jsme dali lidem s tím nápadem, my jsme dali lidem možnost, aby si sami zvolili svoje hodnoty. A to byl tak neuvěřitelně očistný a pozitivní proces. Trvalo to rok a půl a vlastně z toho vylezlo pět slov. Otevřenost, důvěra, odpovědnost, pozitivita a spolupráce. A těch pět slov funguje synergicky. Opět. Stačí, aby si jednu z těch hodnot porušoval a najednou se to začne sypat. Ale v té době jsme měli 100 lidí, dneska máme asi 210 lidí. A těch 110 nových lidí jsme vybírali především podle těch hodnot. A dneska se vlastně, už ten proces toho roku a půl přinesl neuvěřitelné pročištění vztahu. Ti lidi předtím, to bylo jako všude, občas se pomlouvali za zády a podobně. A tohle bych řekl, že se tak minimalizovalo. Ti lidi si váží toho, když mají mezi sebou dobré vztahy. Jak to nastavíš? To se nastavilo samo. My jsme tím, že jsme řekli, vy to udělejte. My jsme to mohli vymyslet za hodinu v kanclu, těch pět slov. Na tom není nic tak strašně složitého. Ale nebylo by to vůbec k ničemu, protože ti lidi by to nevzali. Kdežto, když jsme jim řekli, vymyslete to vy a povídejte si o tom, tak bylo zajímavé, že vlastně nejprve i někteří tomu nevěřili, že to myslíme vážně. Ale jakmile pochopili, že to má podporu a že to skutečně myslíme upřímně, tak najednou tím začali žít a začali se mezi nimi lepší vztahy. Ale stejně musíš někdy uplatnit autoritu. Samozřejmě, já jsem říkal, že to je synergické. Když stačí jednu z těch hodnot porušovat a začne se to sypat, no tak pak musíš uplatnit autoritu. Pak musíš říct, hele, pojď, ale máš nástroj zároveň. Můžeš to pojmenovat. Řekneš, hele, myslíš si, že to, co jsi teďka, jak jsi jednal, že to byla spolupráce, nebo že to byl boj, nebo... A většinou, když... dostat do těch lidí, řekni mi, ale jak to vlastně vymyslíš to, postavíš to, systém, hodnot? Ne to já, je... oni. No a ty to potřebuješ, aby to převzali, aby to no, osvojili. Protože to byly jejich hodnoty, tak já jsem... Rozumíš mi dobře? Nerozumíš? Ne, já myslím, že jo, že vlastně se snažíš prostě jako se dohodnout na nějaký modu, který dohromady vlastně vytvoří ještě to společnost. Oni musí uvěřit a pochopit, že to je jejich firma, že jsou to jejich hodnoty. A jakmile to se ti povede, a ty tomu nebudeš, ale nesmíš to samozřejmě nabourávat ze zhora, protože to by pak nefungovalo vůbec. Oni musí cítit ti lidi, že to je jejich firma, že jsou to jejich hodnoty, a že vlastně ten management, když se takhle bavíme, to dodržuje stejně jako oni. Pak to funguje. Funguje to skvěle. Co je role v takové situaci toho lídra, tebe, který... Jenom to podporovat. Jako nezacváně. Nevadí k tomu. Skutečně, teď se bavíme o těch hodnotách, teď se bavíme o nápadech, o nějakých rozhodnutích. Tam samozřejmě má taky svoje místo, ale toto je nejvíc. Já jsem, když jste mě mnohokrát ptali, na co jsem nejvíc hrdý, tak jsem říkal na vztahy, které se povedlo ve firmě vytvořit. A
já jsem ti vlastně řekl esenci toho procesu. Pak ještě k tomu přibyly dvě hodnoty, a to byla pokora a sebevědomí. Ne sebevědomí jako takhle, ale být si vědom sám sebe. To znamená sebeuvědomění. Ta pokora, ta přišla s tím, jak jsme rostli a jak jsme se stávali jakoby významnějšími, tak mi došlo, že je ta pokora tam velmi, velmi užitečná a potřebná, protože ono to zase zbuzuje ten pocit, my jsme něco víc, ani houby. Ale řekni mi, stejně v každém i systému vztahovým a hodnotovým se najde někdo, kdo ty hodnoty a ty vztahy takhle nevidí, nechce. Tak tady nemá místo. To se stalo. Mi se jednou povedlo, že jsem, vy jste vlastně se tady potkali jako s prvním člověkem, s Jarmilkou Kaselovou, to je náš HR ředitel a ona vlastně organizuje ta výběrová řízení a ty hodnoty jsou na prvním místě. Já jsem, jak už jsem to naznačil, každý nový člověk je vybírám především podle hodnot. Samozřejmě odbornost, znalosti a tyhle věci tam musí být, ale tohle je na prvním místě. A stalo se, že jednou jsem to obešel, to výběrové řízení. Jeden člověk se mi líbil, říkal, hele, pojď k nám. OK, šel k nám. Jenže on právě měl s těma hodnotama problém. On nebyl zlej člověk, ale prostě přivlastňoval si nápady ostatních a podobně. No a ti lidi ho nevzali. Takže on vlastně sám po několika málo měsících to drhlo. To nefungovalo. Nakonec jsme se rozešli. Ještě jsme mu dali šanci, promluvili jsme si s ním. Řekli jsme mu, v čem konkrétně to není dobrý. Jenže on to měl v sobě hluboko. Říkám, to nebyl zlej člověk, ale prostě nefungovalo to. A ti lidi tím, že si toho váží, těch dobrých vztahů, tím, že si váží toho, když sem přijdou, že ti ostatní nedají vyžrat, že něco neví. Proč by to dělali? Jdou proti, vyšli proti sobě. A vlastně tím, že si toho váží a tady to u toho člověka necítili, tak vlastně dali najevo, že ho sem nechtějí, že ho tady nechtějí. Kdyby si měl mladému manažerovi, který to, co ty říkáš, tak se mu líbí a chtěl by nějakým způsobem tou svojí profesní cestou takhle jít, tak co má pro to udělat? Jak nastoupit tuto cestu, aby vytvořil v tom svém kolektivu takovýhle vztahový systém? No, především bych mu doporučil, aby hrál fair play a aby nehrál hry, aby byl upřímný, aby mluvil to, co cítí. Protože jakmile začneš hrát s těma lidma hry, oni to vycítí. Jakmile začneš používat takzvané ty manažerské techniky, já to slovo nesnáším, už v tom slově cítím manipulaci. Je potřeba být upřímný, hrát s nima fair play, hrát s nima otevřenou hru a od srdce k srdci. Ono totiž v té řada lidí se v té pozici, když se má otevřít, tak se cítí zranitelný. Ale ve skutečnosti je to ta nejsilnější pozice, kterou můžeš udělat. Otevřít se. Protože ti lidi za tebou půjdou a budou prostě tě podporovat, protože tam to rezonuje. Když jsem se připravoval na ten rozhovor dnešní, tak jsem si říkal, to je tolik témat, o kterých my se můžeme bavit a za který ty můžeš vlastně chytit tu nitku toho rozhovoru, ale vlastně to držíme po celou dobu poměrně v úzkých kolejích a poměrně osobních. Já bych se tě ještě zeptal na jednu takovou věc, a vůbec k otázce životního stylu. Žiješ svůj styl přirozeně, nebo jsi si ho vybral, našel, dopracoval jsi se k němu po zkušenostech. Jaký je tvůj životní styl? Těžká otázka. Asi jsem se k němu dopracoval, jako každý. Protože každý jsme originál. Každý jsme originál. Neexistují dva identičtí jedinci. A samozřejmě to, jak člověk tím životem prochází, tak vlastně ten život je vlastně hra. Neuvěřitelně propracovaná, krásná hra, někdy velmi tvrdá hra, někdy nádherná, ale je to hra. A vlastně jde o to, jak v té hře reagujeme a ono nás tam někam směřuje. No a pak je pro mě dneska asi nejdůležitější míra uvědomění. Mm-hmm.
v čem ta hra spočívá. A to je vlastně to, co mě skutečně zajímá. Co se týče věcí veřejných, co se týče vlastně tvýho osobního života a principu, asi se hodně tý principy promítají nakonec těma hodnotama, o kterých jsme se bavili, to se nedá oddělit, i co se týče tvýho podnikání, ale aby člověk prošel úspěšným životem, který procházíš ty, tak pro nás by bylo ostatní to docela dobře vědět, na čem ty jsi stavěl v životě? Já jsem určitě nestavěl. Já jsem šel vždycky za tím, co mi dávalo smysl. Jestli mi rozumíš. Když mě něco nadchlo, tak jsem zatím se snažil jít, ne vždycky to šlo, ale... Ty jsi využil tu energii, ty emoce, že jsi to chtěl. Určitě, prostě. Vždycky. A to funguje. Jakmile tam je to, že to jde zevnitř, to je podobně, jak jsme se bavili o ty reklamě. Zas musí být něco, co jde z tebe, jinak to nefunguje. Jinak je to jenom jako. A to samé je to v tom životě, když máš nějakou, když cítíš, že něco chceš dělat a jdeš za tím, tak to funguje. No. Vlastně ta emoce je to palivo, kterou taky ty potřebuješ k tomu, aby si někam doputoval. Vlastně vnitřní nějaká energie, vnitřní. Takové puzení, prostě ta emoce je samozřejmě, to provází, že tady to, ale ten vnitřní pocit. My jsme koupili úplně nesmysl. Bylo to v říjnu 91. A v malé privatizaci já jsem v té době žil v Háji ve Slezsku. Společník Pepa Vávra v té době žil v Opavě a byla podsládka v Ostravském pivovaru. My jsme se nějakým řízením osudu potkali. No a pak vlastně přišel s tím, že tady jde do dražby malé privatizace pivovar. Nějak jsme to propočetli na asi 2/4 a šli jsme do dražby. No a když říkám, že jsme koupili úplný nesmysl, tak ten pivovar byl totálně zdevastovaný, technologicky posmrtí. Měl pokaženou pověst. Pivo ocet nikdo nechtěl. Měl posledních několik desítek zákazníků. A jak se jmenoval ten pivovar? Hubolecký pivovar. Patřil pod jeho české pivovary a ty ho nechali úplně, jakože už ho zavřel. Už dokonce byl měsíc zavřený, už tady nevařilo pivo. A zůstatková hodnota byla 9,5 milionu korun. My jsme ho vydražili v aukci malé privatizace za 52,6. Znamená téměř šestinásobek té vyvolávací hodnoty. Ze 100% z úvěru, a v té době jsme měli 6letý privatizační úvěr, a úroky byly 10%. Takže když si na to podíváš, no absolutní nesmysl, všichni v oboru nám říkali, že dávali nám několik měsíců. A dneska tady sedíme a žijeme. To znamená, on v tom je taky kus odpovědi na tvoje otázky. Prostě byl tam tak silná chuť to dělat. My jsme neuvažovali o těch rizicích. Ta byla obrovská. Ale ta chuť a ta zábava vlastně s tím spojená byla, to přinášelo uspokojení. Takže my jsme vlastně se bavili. Druhá věc je, že jsem se často budil nad ránem a poléval mě studený pot, když jsem bydlel tady nahoře. A když jsem bylo v zimě a tady za celý den přijela jedna IFA nebo jedna Avia, a to jsem věděl, že nám stačit nebude, abychom přežili. A vůbec skoro, aby jsme spláceli úvěr. Dobře, a teďka ale mě řekni, protože vás takových, kteří šli na začátku 90. let do něčeho, co neuměli a co vlastně nebyla jejich profese, bylo jako víc a ty osudy, které byly velice nešťastný, vem si Poldovku a Stehlíky, jo, ty prostě to absolutně nezvládli. Čím to je, kdo to zvládnul, kdo to nezvládnul? Nevím. Vím jednu věc, zase nemůžu mluvit o Stehlících, můžu mluvit zase jenom o nás. Nás to obrovsky bavilo.
přes to všechno, přes ta rizika, přes všechny ty věci kolem, obrovsky nás to bavilo. Takže vlastně já jsem viděl, že když třeba nějakou věc nevyřešíme, tak zkrachujeme. A tehdy jsem, ale to ti řeknu, tehdy jsem přišel na nádhernou věc. Třeba jsem několik týdnů o něčem přemýšlel a bylo to fakt existenční. A věděl jsem, že když to nevymyslíme dobře, tak nás to položí. A bylo takových situací bylo x za tu dobu. A já jsem pořád neměl řešení. Říkám, nespal jsem, v noci jsem o tom přemýšlel, pořád to nebylo ono. Něco jsem měl, ale věděl jsem, že to není ono. A já jsem přišel do kanceláře, šel kolem sládek, šel kolem expedient, šel kolem údržbáře. A já říkám, hoši, pojďte na chvilku. Nebo kdokoliv, holka z obchodu. To jsme ještě ani obchod neměli. Říkám, pojďte na chvilku, pojďte mi s něčím pomoct. Já si s tím nevím rady. Jsem jim jenom velmi stručně popsal, o čem přemýšlím, takové to, ale fakt několika větama. A ti lidi byli v úplně jiné pozici, jiné vidění světa. A začali jsme plácat, jak to vyřešit. A často se stalo, a to bylo úplně fantastické, že někdo řekl nějakou pitomost, úvozovka. A ten další říká, to je úplná blbost. A já říkám, nic není blbost, nechme prostě, ať to teče, jo. A najednou ta úplná pitomost někoho dalšího, často mě, často ty lidi, přivedla na úplně geniální nápad. A já jsem tehdy pochopil, že ta řešení chodí ze zhora. Že to není tak, že to vymyslíš všechno tady v tom mozečku. Ten mozek je úžasný. Úžasný nástroj, ale mnohem víc je to, když dáš lidi dohromady. A nesmí tam být ego. Nesmí tam být, já mám pravdu, aby ne. Pak to nefunguje. Ale jakmile ti lidi, když tam dáš lidi dohromady, kteří prostě fakt chtějí vyřešit ten problém a mají nejlépe, když mají úplně jiné vidění a jiné zkušenosti, jinou profesi, dáš je dokupy, říká se tomu brainstorming, ale já tvrdím, že to není bouře mozku, že to jde fakt ze zhora. A to se stalo xkrát. To už jste řekl dneska, to je ta synergie, to ta interakce, to ten kolektivní vlastně, spustíš nějakou přidanou hodnotu, Japonci tomu říkají alfa, jo? Nebo umění je to x faktor, něco najednou říkají. Něco, ale na mnoho víc, třeba na x tou, jo? To není, že to je jedna a jedna je dvě, tam je najednou jedna a jedna je třeba 2000, jo? A takhle to funguje. Ale to vím, že tehdy ty se stal, proč třeba někdo to dal, někdo to nedal, ale tohle, já jsem ještě teďka to používám zase, jo. Prostě to funguje a je to úžasné. Jakmile to řešení přijde, tak ty víš, že to je ono. Řekni mi jednu věc, tohle to evidentně nemusím na to ptát, myslím, že jsem to pochopil docela jako jasně, že vlastně lidi máš rád a ten lidský prvek, prostě máš rád a v tom životě prostě hraje důležitý místo. Hraje, to je pravda. Na druhou stranu oba známe sociální sítě a Facebook a tam je taky ten lidský prvek. Jak by si to popsal, nebo dej to do nějakých souvislostí k tomu, že vlastně ty lidi máš rád, na druhou stranu mají i tu odvrácenou tvář. Co to v nás je? Každý z nás má v sobě toho, říká se Jekyll a Hyde, a každý z nás má ty dva vlky, ten jeden je hodný a ten druhý je zlej. A tam, že byla nějaká pěkná, snad to bylo od indiánů, jakože co zvítězí, jestli to dobro nebo to zlo, no, říká, no to záleží na tom, kterýho z těch vlků krmíš. Jestli krmíš toho dobrýho, anebo toho zlýho. A to tak je, jako vem si, kolik lidí je úplně zakletých v té negativitě, v té závisti, nenávisti. A prostě je to ničí, oni si to neuvědomují. A to je jejich svět. Ale ty se ptal na sociální sítě a tam bych řekl, tam je lumpárna. To je lumpárna z podstaty. A já to vím a stejně blbec tam píšu. Totiž ty sociální sítě jsou naprogramovány zle. Oni dělali tehdy testy, když to vymýšleli a dobrovolníky napojovali tuším na magnetickou rezonanci a podobně a zjistili, že
že když ty lidi jsou na sociálních sítích, že se jim aktivují centra v mozku, stejná centra, která jsou aktivována třeba s tvrdými drogami, heroin a podobně, to znamená, tam vzniká závislost, to je první moment. A to je vidět, kopa lidí je na tom fakt závislý. A pak je tam ještě další aspekt, už to, jak je to naprogramováno, systém lajků, ocenění. No tak vlastně to, a navíc ta umělá inteligence je nastavená, a ty algoritmy jsou nastaveny tak, že to vlastně zobrazuje lidem s podobnými názory. Tím pádem se vytvářejí vlastně tlupy, jak se tomu říká odborně, sociální tlupiny. Já říkám tlupy. A mezi těmi tlupami vzniká nepřátelství, protože my máme tenhle, my jsme tahle tlupa, máme tenhle názor a tamti jsou ti zlí, protože mají jiný názor. Vzniká tam nepřátelství, vzniká tam, já nevím, boj, až někdy nenávist. A to je Facebook, to jsou sociální sítě. A teď si vím, že do toho ještě přijdou cenzurní zásahy těch korporací. To už je úplně zvrácený svět, to vidíme dnes a denně. Taky proto jsme podpořili tu společnost pro obranu svobody projevu. Protože nějaký keci o korektnosti a podobně, to jsou jenom žvásty, protože oni si dělají, co chtějí. Oni cenzurují, oni potlačují, likvidují profily a podobně. To je lumpárna skutečně velká. A dá se tomu zabránit? To se uvidí. Ale zase je to o tom, jestli to přijmu, jestli jako rezignuju, nebo se z té sítě stáhnu, což je pro mnoho lidí nejmoudřejší, anebo prostě něco budu dělat konkrétního proti tomu. My jsme na tohle téma mluvili nedávno právě s Davidem Klečkou, což je člen manažerské asociace. On má firmu v Silicon Valley, je nesmírně úspěšný, je to už ta mladší generace, já jsem se přesně na to ptal. A on říkal, jak to asi teda jako bude. A to, že vlastně vznikne systém, kdy lidi se budou jakoby hlídat sami, že prostě to jinak nemůže dopadnout, že prostě ano, jako nebo je to Big Five, nebo Big Tech, nebo tyhle ty velké firmy. Nejhorší by bylo, kdyby to byl stát, ale nějakou regulaci to prostě bude mít. Takže vlastně se začne vytvářet systém, kdy se sami lidi, sami ten systém bude regulovat. Sebe autocenzura, to je to nejhorší ovšem. A tady s tím Davidem absolutně nesouhlasím, on to možná mohl myslet úplně jinak, ale vem si, to je stav autocenzury, kdy se bojíš něco říct, sám sebe cenzuruješ. Kde je svoboda, kde je demokracie? Já to vidím úplně jinak. Já to vidím tak, jsou tady zákony. Jsou tady skutečně zákony, které říkají, co je pořádku a co není, co už je třeba pomluva, nebo co už je prostě trestný čin. A tyhle zákony tady jsou a vždycky byly. A všechno tady, co je navíc dneska, jo, takové to hodnocení, kdo je konspirátor, co je dezinformátor, co je fake news. Teď si vem, kdo to hodnotí jako evropské hodnoty, co to je. To je hruze, jako to je kdo to financuje, různý ambasády, jo? My to financujeme ze státního rozpočtu, aby jsme měli nad sebou vlastního cenzora. A ten cenzor jsou vesměs mladí lidi, kteří nemají životní zkušenosti. A oni budou rozhodovat, kdo je konspirátor. Vem si Janek Ledecký, největší konspirátor. Já když jsem to viděl, já říkám, já jsem úplně zabil, jo. Janka, ne že by ho znal nějak důkladně, potkali jsme se jednou a byl mi obrovský sympatický jako člověk a navíc něco dokázal a dával lidem radost, jo, svojí hudbou. Podívej se, kde je dneska Ester, jeho dcera. A tady nějací mýmandi, kteří vůbec ničemu nerozumí, vystudovali nějaká pofiderná studia, genderová, nevím jaká, a ti budou říkat, že Janek Ledecký je největší konspirátor. A to je potom taky to, že se lidi budou kontrolovat sami. Co, proč? Tady jsou na to zákony. Má být demokracie, má být svoboda, má být pluralita názoru. Jakmile toto potlačíš a ono to k tomu vede, ta autocenzura, no tak se přestane vyvíjet věda a to všechno to už tady bylo přeci. To je past jak prase. To je prostě pak jediný správný názor. A kdo ho bude učovat? Nějaký majitel nebo prostě nějaká
správní rada Facebooku nebo Twitteru, nebo co to je? Tady je potřeba upravit zákony tak, aby na ně platili stejné zákony jako na média. A pak oni pak mají úplně jinou pozici. To je podobné, jako když budeš hoteliér a ty odmítneš někoho ubytovat. Že třeba je Rus, nebo že má jinou barvu pleti. To je proti zákonem, samozřejmě. Ale ten Twitter a ten Facebook to dělá nezadeně. Kolikrát zlikviduje lidem živnost, nebo vůbec živobytí. Jenom protože se jim nehodí tvoje názory. Kde to jsme? A to není tak dávno od revoluce. Samozřejmě to se bavíme o větším rozměru. A ten trend je takový, že nějaká forma regulace, seberegulace nebo koregulace, jako v té Evropské unii, teď jmenujeme v Americe a po světu a v Asii. Ten trend tady je a já tvrdím, že to je naprosto špatně. Podívej se na to poslední rozhodnutí UEFA, to s tím souvisí. No. Jako tak dobře, Kudela něco řekl. Nikdo neví, co mu řekl. Já si můžu o tom myslet cokoliv, ty si můžeš myslet cokoliv. On ví, co mu řekl, ten ví, co mu řekl. Ale předtím celý ten vývoj toho zápasu. Brankáři malem prokopli hlavu, malem ho zabili. Jako já jsem fotbal hrál spousty roku. A vím, že ten útočník se šel do toho jako prase. A všichni, co fotbal hrajou, tak ví, že takhle tam jít nesmí. Že tam byla naprostá bezohlednost. Naprostá. Ten dostal, tuším, stop na 4 zápasy. Ten napadenej dostal stop na 3 zápasy za to, že ho údajně fyzicky napadl někde pěstmi, někde v tom stadionu. A ten dostane za 10 zápasů za to, co nikdo neví, co se stalo? Kde to jsme? To je pokrytectví, to je rasismus na ruby. Kde je prezumpce neviny? Teď mi řekni o tom, co přesně takhle mluvili, když jsme se za tebou jeli, přesně skoro stejnými slovy. A tak to vědomí lidí, baví jsme se o lidech, je velice příbuzný. Tam u nás bylo 4-5 a prostě my jsme to takhle viděli stejně. Ale potom vlastně je ten systém té veřejné komunikace, těch veřejných nějakých nastavovaných hodnot. A ten to vidí 3 zápasy, 4 zápasy, 10 zápasů, stopka, podle systému, který si právě říkal. Jak je možný, že se to dostává vlastně tak do křížku s tím obecným hodnotovým systémem? Protože, a to je past, když se zeptá, ty jsi to řekl přesně, když by se zeptal ne 4 lidí, ale 400 lidí, tak naprostá většina lidí to bude vidět stejně. Jenže to veřejné mínění je ovlivněno menšinama. Skutečně několika lidma, kteří jsou ale obrovsky slyšet. A někomu se to hodí do karet, asi korporacím, vím já komu, že to podporují. A vlastně najednou máš média ovládaná těmihle menšinami, pak jsou neziskovky, které platíme ze svých daní a oni tady tvoří tu regulaci, ty jsi to nazval autoregulací, ono to pak samozřejmě vytváří i tu autoregulaci. Já bych to nenazýval autoregulace, to je sebecenzura. To je nic jiného. To je strach. Takhle to nazvím, protože co je to regulace? To je strach. Tam končí demokracie, končí zdravá pluralita názoru. A říkám znova, tady jsou zákony, a byly vždycky zákony, které, když to někdo začne překračovat, když už to není zdravá pluralita názoru, ale začne to zneužívat, tak na to jsou zákony, je možné je použít. To, co se tady dneska tvoří, to je ta nemocná společnost.